Tak já si myslím, že důležité pro nás dneska bylo, že jsme přečkali úvodní nápor domácích. Dobře takticky jsme zvládli první třetinu a drželi jsme se plánu, jak to utkání chceme vést, a musíme hráčům poděkovat za to, že to vyplnili a že to utkání takhle zvládli. Tak my jsme druhý zápas po sobě nedali gola, prostě takhle nemůžeme uspět. Jo. Na začátku jsme nějaké šance měli, neproměníme to, a potom jak vlastně Pardubice využili první přesilovku a dali na 2-0, tak už to byla spíš taková křeč a Pardubice si to dobře pohlídali dozadu a pak už byli lepší. Složitý to budeme mít, ale tady, když hrajou ty čtyři týmy pořád mezi sebou, tak ty body naskakujou nebo nenaskakujou strašně rychle a my teď musíme porazit v úterý doma Budějovice. Tak jak už říkal kolega, akorát, že on to říkal v druhém gardu, prostě ten vstup do ty baráže je důležité a pak se od toho odvíjí takový ten nějaký vnitřní klid těch hráčů a v tom mužstvu. Takže pro nás pozitivní, ale samozřejmě jsou to dva zápasy a před náma je dalších 10, takže nemá cenu z toho dělat žádný velký závěry a pracovat pořád zodpovědně dál.